odpoledne. Takže co mluvím tou sebevýchovou k smrti za hospodářský růst, respektive co slibuju v té anotaci. Protože tenhle blog má primárně o pojmu ideologie, tak já jsem směřoval právě k němu a směřoval se k té jeho podobě možná nejklasičtější, kterou má právě v kontextu toho strukturálního dualismu základní nadstavby, nebo jinak taky řečeno v kontextu té teze, že nikoliv vědomí určuje existenci, ale existence určuje vědomí nebo bytí vědomí. Ta moje úvaha vychází z toho, co vlastně je ta ekonomická základna, co si pojďme konkrétně představit, jo, když ona má být tím hlavním vysvětlujícím principem, nebo jak se tou hlavní příčinou, jako by v té poslední instanci aspoň, tak co to vlastně je, protože tyhle pojmy často fungují jako takové černé skřínky, že do nich se jako to, co potřebujeme vysvětlit, je v té společnosti a neumíme je popsat jinak nebo vysvětlit jinak, tak je vztáhneme v podstatku k nějaké super příčině, kterou už dál vlastně neanalyzujeme často. Ona funguje jako taková černá skřínka, že se do ní schovají vlastně určité jevy nebo se v ní předpokládají, že tam jsou nějaké příčiny, i když nevíme přesně jaké. Samozřejmě mnoha jiných teorií nebo mnoha jiných konceptech bychom našli spoustu podobných příkladů takových černých skříněk. Co mám na mysli konkrétně v tomhle případě? Když se podíváme, co by to mělo být ta ekonomická základna, tak a půjdeme ji jako někam hledat, kde ona je, kde se to nachází, ta ekonomická základna, tak ta ekonomická základna samozřejmě jsou fyzicky, kdybychom to měli někde hledat, tak to jsou ti lidé, kteří jsou v nějakých vztazích nebo jednají v určitých vztazích a jednají teda určitým způsobem. Je tak klíčová věc, že ti lidé, kteří tvoří ekonomickou základnu, jinak řečeno, kteří jsou aktéry určitého způsobu produkce, čili producenti, tak aby tímhle mohli být, musí jednat určitým způsobem. To znamená, co je to vlastně jednání? Jednání je, řekněme, nějaká jednota ideálně míněného smyslu, ideálně ve smyslu, jako tím slovem ideálně teď mám na mysli to, že má někdo jako nějaký ideál sen, ale mám tím na mysli to, že to je něco jakoby nehmotného, že to je něco, co existuje jako subjektivně míněný smysl v hlavách lidí, řekněme. Takže jednání jednotou tohoto ideálně existujícího smyslu, který kde sledují ve svém jednání, a nějakého materiálního výrazu toho jednání. Základní nositel toho materiálního výrazu je samozřejmě lidské tělo samo o sobě, to je ten nejprimitivnější nositel toho materiálního výrazu. Lidé, aby mohli teda jednat určitým způsobem, tak zároveň, nebo ale mohli být producenti v určitém typu produkce například, tak musí být určitým způsobem také utvářen. Nějakou ideologii musí mít internalizované vnitřnělé určité hodnoty, určité ideje. Já hned se dostanu k tomu, co tím konkrétně mám v mysli. Já bych tady udělal takovou poznámku, že mně přijde velice užitečný v téhle souvislosti pohled, řekl bych, etnografický. Jo, tak jako etnograf nebo antropolog přijde do nějakého indiánského kmene a teď se snaží z pozice vlastně zpočátku cizince, který tomu nerozumí, co to ti lidi dělají, proč to dělají, ale snaží se to jako nějak popsat, nejdřív tím, co pozoruje zvnějšku, zároveň se snaží nějak jako vcítit do těch lidí, porozumět tomu smyslu, který oni vkládají do těch svých aktivit, které nám na první pohled můžou připadat nesmyslné. Takže tohle je pohled, který mě je v poslední době hodně blízký, dívat se na to takovýma antropologickýma očima. V té anotaci já píšu, má to takový podtitul, která ne podtitul, ale je to poslední bod té anotace, od botostroje Wall Streetu, což je možná trochu záhadná formulace. Ten botostroj se mi tam dostal tak, že já se v poslední době s oblibou dívám na filmy
z 50. let. Takové ty, řekněme, budovatelské filmy nebo propagandistické filmy, které v některých případech jsou docela i dobré, protože natočil třeba Otakar Vávra nebo Karel Steklý, prostě někteří docela dobří režiséři. A jeden z těch filmů slavných takových budovatelských, které teď i vychází znova v reedici Zelených kniha, tak se jmenuje Potostroj. A je to vlastně takové komunistické, nebo teda komunistické ve smyslu tehdejšího režimu, převyprávění vlastně toho úspěchu, podnikatelského úspěchu Tomáše Bati. Nebo celé tady té společnosti, té firmy. A tam je jedna hezká scéna, samozřejmě podnikatel Baťa, který teď nevím, jak se tam jmenuje, přesně už v tom filmu, tak on je tam pojat jako určitá karikatura, to je asi jasné, že ten film je v mnoha ohledech jako nesmírně schematický, on je v mnoha ohledech opravdu černobílý, nejenom černobílý technicky, ale ten příběh je černobíle pojatý. To je to jako člověk očekává u tohoto typu filmu. A je tam několik velice zajímavých momentů. A jeden z nich třeba je ten, že je tam nějaká americká návštěva, myslím, v tom podniku. A já mu budu teda říkat Baťa. Baťa tu návštěvu provádí jako tou továrnou a ukazuje mu, tomu člověku, jak tam u nich chodí, jak to dělají. A přivede ho tam na nějakou dělnickou ubytovnu, kde bydlí přímo ti pracovníci. A oni tam zrovna mají boxerský zápas, takový jako improvizovaný. A nemají tam nějaký ring, ale prostě takové kolečko, ať se tam jako boxují. A on mu ukazuje, tak tady vychováváme toho správného kapitalistického člověka, který musí být tvrdý a obstát v té konkurenci a prostě musí mít ty ostré lokty. A tam takhle jako prochází tou továrnou. A celý ten film je z velké části založen na tom, že ukazuje, jak se musí do těch lidí nejdřív dostat určité hodnoty, aby mohli být těmi správnými producenty v tomhle typu produkce, čili kapitalistické produkce. A zároveň ti lidé z toho opačného tábora, kteří v těchto filmech vystupují tady jako samozřejmě kladní hrdinové. A teď máme si filmy jako třeba ten Potostroj nebo Anna Proletářka, nebo Nástup, to je takový film s osídlování, nebo těsně po válce vlastně odsun Němců a osídlování toho pohraničí novými osadníky. Tak jsou to tedy příběhy z dob, kdy ještě jakoby ten režim nenastoupil, nebo teprve se probojovává, a speciálně u těch filmů z první republiky, nebo zasazených do první republiky, tak tam je to napadne, že ti budoucí komunisté, nebo ti, kteří se stávají během toho filmu komunisty, tak oni tedy chtějí nastolit nějaký jiný svět, jakoby s jinou ekonomickou základnou ve smyslu jiného typu produkce, postaveného na jiných principech, ale v tom daném okamžiku, kdy oni jsou teprve těmi komunisty v určité formě taky ilegality a teprve bojují za ten nový svět, tak to nemá jinou formu existence, než vlastně ty hodnoty, ty ideje, které oni pěstují, které věří, a samozřejmě zároveň formu nějaké soutěžnosti, svornosti, ochoty případně se jich obětovat za ten ideál a ve prospěch tedy druhých nebo soudruhů. Takže je to o tom, že oni sami sebe zase vychovávají nebo sami sebe formují jinou ideou nebo jinou ideologií a dělají ze sebe jiný typ člověka. Jakoby. A v tomhle smyslu se dá jako říct, že vlastně to vědomí předchází tu existenci. Nejdřív musím si osvojit určité hodnoty, musím být určitým způsobem formovaný, abych mohl pak zodpovídat nebo produkovat určitý typ toho materiálního výstupu. Ještě právě, když jsem začal mluvit o těch filmech, to je taková kritička, odpočka. A je velice zajímavé sledovat v těch filmech, jaká je vlastně ta ideologie, která se jich odráží. A mně přijde docela nápadné,
že ideologie těch filmů je zpravidla daleko víc nacionalistická než marxistická. Tam jde daleko víc, například v té husické trilogii v Ábrově, tam jde daleko víc o souboj našich, jako Čechů nebo nás, s cizáky, ty tam neustále opakují, přece nechcete, aby tady vládli cizáci, a ty se paktuješ cizáky, jo, a tak dále. A tam je daleko silnější prvek než ten třídní boj, který je vlastně tomuhle podřízen. A kdyby jsme tady měli nějaký filmový seminář, tak se dala udělat taková vizuální analýza těchto filmů, speciálně s důrazem na motiv krajiny, protože já si myslím, že ten režim opravdu byl primárně ne socializující, ale nacionalizující. Čili to znárodnění je opravdu jako ten vlastní princip, a abyste mohli mít znárodnění, musíte mít národ. A ten národ, která je zase nějaká entita vlastně imaginární, kterou nosíme po svatku v hlavách a pak jako pěstujeme nějakými praktikami. A to znárodnění ekonomickém slova smyslu, jakože, že se znárodnili nějaké podniky nebo nějaké výroby, vlastně tomu předchází určitě symbolické znárodnění, vyjádřené pak i odsunem těch Němců, symbolické znárodnění té krajiny, které má dlouhou tradici v české kultuře, taková jako nejúplnější podoba toho je podle mě Smetanová má vlast. Jo, Smetanová má vlast, když si představíte těch šest symfonických básní jako za sebou, jaký mají sižet, tak on jsou vlastně o tom, že se ty klíčové krajinné dominanty české krajiny, ale tam ten Vyšehrad, Blaník, Blaníkem to samozřejmě vrcholí, tak se nacionalizují do slova, spojují se s určitým vyhraněným výkladem těch českých dějin. A tohle se dá pěkně sledovat tak i v těch filmech komunistických, kdy velice důležitou roli vizuálně v těch filmech hrají záběry krajiny, typické české krajiny. Zpravidla je to taková zmenšení na takové té kotliny, to znamená, je tam horizont, tvoří nějaké ty hory, nejsou moc velké, jsou to takové jako spíš pahorkatina, takové přívětivé hory, takové české, nejsou to Alpy, že? To tvoří takový horizont, který, jako říkám, nejsou to nějaké velehory, ale dělá to ten horizont, obděluje to nás od těch jako cizáků. A v lůně tady těch hor, jakoby v nějakém takové údolí, je ta žírná mateřská rodná krajina. A nápadný motiv v těch filmech je, že ti hrdinové, ačkoliv jsou to komunisti, což je primárně vlastně industrialistická ideologie, a když si přečtete už ten komunistický manifest, tak ta retorika je velice industrialistická vlastně, to určité opojení z těch mas dělnických. Tak ačkoliv oni jsou to komunisti, tak pro ně je velice důležité utvrzovat se ve svých selských kořenech, že tam je to spojení, jo, s tím vozovká babiččím údolím, když to vezme jako takový ikonický symbol. A tohle si myslím, že je určitý symbolický předpoklad toho znárodnění a vlastně i legitimity toho znárodnění v tom smyslu už více marxistickém věty, která zpěta s nárokem na změnu způsobu produkce. To znárodnění krajiny, znárodnění té země, která vždycky byla více národní, že, nebo více etnická. A myslím si, že i problém legitimity toho režimu po roce 68 hodně souvisí s tímhle, protože tam se nějak zásadně zase jako nezměnily ty poměry ekonomické, nebo ta forma produkce, to nebyl jako radikální rozdíl po tom roce 68-69, ale změnil se tam tenhle prvek, vlastně to znárodnění přestala tam fungovat tahle linka, protože ta vláda už je jakoby to jisté měry vládou cizáků, nebo je založena na paktem s těmi cizáky. Ale to byla spíš odbočka jako přes ty filmy. Já jsem se chtěl dostat ještě k tomu Wall Streetu a tam totiž ten příklad funguje podobně jako s tím fotostrojem. Mluvil jsem o důležitosti toho etnografického přístupu, tak tady zmíním jednu etnografickou studii, jmenuje se Liquidated, an Ethnography of Wall Street, napsala ji Karen Ho, což je americká antropoložka, která dva roky pracovala na Wall Streetu v nějaké z těch investičních bank a pak tam dělala spoustu takových polostrukturovaných rozhovorů s těmi bankéři a na základě toho pak napsala jakousi etnografii toho Wall Streetu, jak se ti lidi chovají, proč se tak chovají, jaký dávají smysl tomu svému jednání. A tam je velice zajímavé sledovat,
jak oni pracují s tím slovem trh. Jo, na jiných jakoby, místech té ekonomiky funguje ten trh tak, že jako všichni si na ně odvolávají. Tohle jsou požadavky toho trhu. A kdyby se pak mělo ukázat, kde jako ten trh je, odkud ty požadavky přicházejí, tak se ukazuje na ten Wall Street s obliku. A teď, když jdeme přímo na ten Wall Street a sledujeme, co dělají ti bankéři, tak zjistíme, že oni se chovají taky tak. Oni říkají, no my musíme takhle se chovat, protože to po nás chce trh. Jo. Čili oni třeba i vědomě už mají dostatečné analýzy na to, že jedou zrovna na nějaké bublině, opravdu všichni vědí, že v dohledné době praskne a bude krach. A prostě všichni co nejvíc ještě se snaží z toho vytřískat, vyspekulovat, a čímž právě způsobí nakonec krach nebo, jak jsem říkal, splasknutí té bubliny. A když se jako zeptáte, proč vlastně se takhle chovají, tak oni to my za to nemůže, nebo když je vyhodí z práce. Na to, že oni jsou zvyklí, tam dělají velice často a velice trestným způsobem, že to dozvíte na místě a během 4 hodiny musíte vyklidit všechno, prostě v té firmě odcházíte. Tak oni to sami jako opakují, to chce po nás trh. No a ten trh samozřejmě nikde není jako jinde než na tom Wall Streetu a v tom jednání těch lidí, kteří právě tímhle chováním tyhle požadavky trhu sami vytváří, protože oni pak kladou dál na tu americkou ekonomiku. Jo? Že oni mají ten příběh, že my jsme zachránili americkou ekonomiku, která po těch 60. letech prostě směřovala jako do pekel, protože byla příliš zatížena těmi sociálními požadavky a tak dále. A my jsme naučili ty americké korporace hledět jenom na zájmy akcionářů a vlastníků, což je jako základ té ekonomické racionality. Takže oni mají tohle vyprávění, že oni vlastně zachránili americký kapitalismus. Neustále se přitom odvolávají na ty požadavky trhu, které ale oni sami vlastně tím, že mají vnitřně tyhle hodnoty, tak oni sami vlastně tohle, oni jsou ten trh, že? Ten nikde jinde neexistuje, než v tom jejich jednání. A co tím chci říct? Já si myslím, že nosnější než třeba ten dualismus základní nadstavby, s kterým mě se nikdy nepodařilo jako pracovat nějak, že by mi to něco jako ukázalo, tak nosnější je tady spíš uvažovat v jiném, když taky přiznám, že tradiční docela dualismu jednání struktura. Ti lidé jednají určitým způsobem, sledují určitý smysl v tom jednání, protože mají vnitřně určité hodnoty, a věří tomuto smyslu nebo věří nějaké té ideji, že tohle je jako správná cesta, jednají určitým způsobem, ale pochopitelně to jednání samo pomáhá vytvářet nějaké struktury, které existují jakoby objektivně už potom, jako objektivně nezávisle na nás, na naší subjektivní vůli působící struktury. Ony nejsou teda úplně neměné, že jo, ale jsou jako velice takové tvrdé, těžko se proměňují pomalu. Mně přijde spíš jako vlastnější zkoumat tenhle ten vztah mezi lidským jednáním, které pomáhá utvářet určité struktury tím, že samo některé věci považuje za dané, třeba ten trh nebo určité požadavky trhu, tak pomáhá vytvářet tím nějaké struktury a ty struktury zpětně samozřejmě dávají limity lidskému jednání nebo předurčují lidské jednání, protože určité možnosti jsou těmi strukturálně podmíkami předem, ne vyloučeny, ale třeba stíženy nebo nějak jako zamlženy, odsunuty do pozemí. Ještě jeden příklad jsem tady chtěl uvést, takový hypotetický, abych naznačil ještě jiný rozměr toho problému. Představme si dva podnikatele. Jeden ten podnikatel věří ve filozofii Ayn Randové a věří tomu, že správné racionálně podnikat tak, abych měl maximální osobní zisk z toho, co znamená vytřískat co nejvíc, co půjde prostě, za jakou cenu, co nejvyšší to půjde prodat, tak za tu cenu to prodám. A nemám v tom podnikání brát žádné jiné ohledy, než právě na ten můj individuální zisk. A pak je jiný podnikatel, který je třeba poměrně konzervativní katolík a je přesvědčen, že morálně přípustná míra zisku je třeba 10%. Jo, i když bude mít možnost mít vyšší zisk, tak prostě nebude dělat vyšší zisk, protože prostě má určité morální znamení.
A teď my jsme se na to mohli dívat tak, že ten první, ten rentista, ten jako jede podle logiky v úzovkách čistého trhu, která je neskalená nějakými morálními deformujícími pohledy. Zatímco ten druhý, ten katolík, ten do toho trhu, do toho tržního chování ještě zamotává nebo kontaminuje ten čistý trh nějakými jinými ohledy, jo, nějakým pocitem společenské zodpovědnosti, nějakou morálkou a tak dále. A podle mě tohle je nesprávný pohled. Podle mě jako není nějaká čistá esence trhu, nějaká čistá sféra toho trhu, do které pak jakoby zvnějšku vstupují jiné sféry, třeba politická nebo kulturní nebo morální jakákoliv. Ale neexistuje žádný takovýhle esenciální trh. A to jsou prostě dva typy trhu. Jo, každý z nich svým jednáním vytváří určitý typ trhu, určitý typ tržního chování, každý z nich má určitý typ ekonomické racionality, protože to jednání toho katolika není ekonomicky neracionální. Ono to je, zatím je nějaká taky zároveň kalkulace, co jsou ty hodnoty, které třeba udržet, aby celý ten mechanismus fungoval a podobně. A k čemu se tímhle chci dostat? V obou dvou těch případech jde, to není primárně o tom, jestli je to čistě tržní chování nebo tržní a kontaminované nějakými jinými ohledy, ale v obou typech toho jednání prostě jde o to, že oni svým jednáním tvoří nějaký typ společnosti nebo pomáhají utvářet určitý typ společnosti. A to si myslím, že je to, o co v posledku vždycky běží. Jo? To je ten antropologický takový nebo etnografický pohled. Vždycky se ptám, jaký typ společnosti vlastně ti lidi vyznávají, jaký typ společnosti oni pomáhají udržovat nebo naopak neudržovat svým jednáním. A ten typ společnosti nebo ty vztahy společenské, protože i ekonomické tržní vztahy jsou prostě typem společenských vztahů, tak ty vztahy můžou být právě různého typu. A oni neexistují nikde jinde, než právě v tom našem jednání posledku. Takže ta pointa vlastně by měla být, nelze uniknout z toho, že jsme zón politikou, že jsme ta bytost politická nebo jako obecná ve smyslu, že vždycky v našem jednání se odráží nějaká představa o tom, co to vůbec je ta společnost, jakou chceme mít tu společnost, jaké má vyznávat nebo na jakých normách, principech má stát ta společnost. A tím prostě, jak jednáme, tak tím tu společnost tvoříme jako nějaký společný právě projekt, protože pochopitelně jakékoliv jednání je vždycky jednání v nějaké pluralitě, nějakých aktérů, protože vstupujeme do vztahu neustále a kládeme s tím jednáním nějaké požadavky i normotvorné nároky na druhé lidi. Když s tím jednáním prostě vlastně vždycky říkáme, tohle jednání je vlastně přípustné, jinak bych tak nejednal. Takže to měla být jako ta poenta. Tak děkuji.